Zvony v kostele neposkvrněného početí Panny Marie na Masarykově náměstí v Uherském Brodě svolali v neděli dopoledne ke gymnáziu zástupy věřících ze širokého okolí ke slavnostnímu průvodu. Mezi nimi byli i tací, kteří se na tuto událost oblekli do krojů. Do kroje se oblékám rád, oblékám se tak 4x do roka, je to sváteční událost. Augustin Vlk se jmenuji, Augustinu je málo v republice, ale vlku je v Prakšicích hodně, asi přes 40 rodin. My jsme na dnešní pouť připraveni, doufám, že nám vyjde počasí.